To bude vážně úžasné. Moment, kde jsou vesla? Nejsou tady. Nemůžeme použít něco jiného? Hasící lopatky, ty budou nejlepší. Ah, pozor, Normene, teď jsem ztratil pádlo. Myslím, že na něj dosáhnu. Ale ne, teď jsem ztratil to svoje. Unáší nás to pryč. Teď můžeme dělat jen jedno. Pomoc! Co to je? To je Norman a Derek. Ale ne. Samé, pomoc! Nemůžeme zpátky. Chytněte se provazu. Díky, požárníku, Same. Děkujeme. Měli byste oba být mnohem opatrnější. Promiň, Same. Strýčku, Same, podívej se tamhle. Ale ne, musíme si s tím poradit, než se rozšíří. Kde jsou ty plácačky? Cože? Ty měkké lopatky. No, totiž to je tak. Použili jsme je jako pádla. Naposled jsme je viděli, jak plavou po řece. Je to všechno Normanova vina. Je mi jedno, čí je to vina. Když si s tím ohněm hned neporadíme, rychle se rozšíří. Nic zlomeného, jen pohmožděniny. No, aspoň že tak. Co se tady u všech hadic, prosím vás, dělo? Dostávali jsme se do formy. Doufám, že jste se rozcvičili, než jste začali. No, já... A začínali postupně. Nedaleko mlýna vypukl lesní požár. Nedaleko mlýna vypukl lesní požár. Moment. Kam se to všichni chystáte? Tahle posádka není schopná služby. Ale v lese je požár. Obávám se, pane, že to bude na nás. Co? Oh, ano, ano, jen si vezmu helmu, jistě. Držte se dál od ohně. Pomoc tu bude co nevidět. Kde je zbytek posádky, pane? Vysvětlím ti to potom, Same, ale teď jsme tu my a jsme připraveni k akci. Tak dobře, musíme ten oheň zvládnout. Vezměte hadice a já začnu oheň udusávat. Vysíš vzhůru nohama. Paráda. Norman se plete. Ty se bojíš mě a ne naopak. Ah, tohle je určitě jeden z těch podzemních toků. Ale ne! Pomoc! Pomoc! Ale ne! Mandy se proměnila v netopíra! Buď ticha, Normene Pricey! Pomoc! Zní to, jako by byla dost hluboko. Zavolej požárníka sama. Mandy Flodová uvízla v jeskyních. Vypadá to, že půjdeme zpátky do hor, Same. Vezmeme hydrus. Co se stalo? Slyšeli jsme výkřik. Nebojte se, znám ty jeskyně. Opatrně, Same, ten tunel se někdy zatopí. Je to moc nebezpečné. Pomoc! Neboj se, Mandy, jdu pro tebe.
Jsi v pořádku, Mandy. Tady máš vodu. Děkuju, Benny. Uklouzla jsem, ale myslím, že jsem v pořádku. Spadla jsi hodně hluboko. Tak co myslíš, Penny? Nemůžu ji vynést nahoru. Není tu pro obě dost místa. Musíme najít jiný způsob. Chtělo by to přírubu. Co je? Voda 100%. Arnolde, vypni elektřinu. Penny, ty pojď se mnou nahoru hasit. Rozumím, Samé. Proud vypnout. Sundal jsem si uniformu pro záchranu zvířat. Jsem připraven hasit požár. Je mi líto, Elvisi, už je pozdě. Požár je uhašen. Moment, není pozdě. Ale jak tohle no? Dala jsem spoustu pic do naší trouby a zapnula ji na maximum. Ale ne, možná tam taky hoří. Jsem na cestě. Vzduch 100%. Proud vypnout! Moc mě to mrzí. Poručil jsem všem nacpat plnou troubu. Asi jsem byl trochu rozkazovačný. Trochu? Vím, že jste se snažili pomoct dědovi Jamesi. Ale měli jste počkat na rodiče, aby vám s tím pomohli. Promiň, Samé, měli jsme na ně dávat větší pozor. A teď nebude mít dědeček žádnou pizzu na tu slavnost. Myslím, že vím, kde můžeme sehnat nějaké jídlo. Doufám, že Sam přinese brzo nějaké jídlo. Já taky. Mám vážně hrozný hlad. Sam už je tady. Co pak asi přinesl? Oh. Ale... No to mě teda podržte. To není možné. Bela Lazaňová. Bela Lazaňová. Bela Lazaňová. Tak ráda vás všechny zase vidím. A když řekl požárník Sam, že máte pohotovost, rozpálila jsem pec na pizzu. A udělala tolik pic, kolik mohla. Hurá! Hasičský už alarm zní. Co dál bude, Sam to ví. Každý problém vyřeší. Úsměv tvůj ho potěší. Sam jede přímo k vám. Všechno zvládne, už jede přímo k vám. Požárník Sam, srdce velké on má, každý problém se vyřešit dá. Požárník Sam. Žabí fantazie. No, nevypadá to koupaliště krásně? To rozhodně vypadá, Brownin. A překontroloval jsem bezpečnost, tak ať vám to vystoupení vyjde. Moje žabí fantazie bude úžasná. Děti z Ponty Pandyjova předvedou zvláštní vodní tanec v kostýmu žabiček. Moc rád bych to viděl, ale dnes vedu výcvik požární ochrany lesa. Léto teprve začalo a už je takovéhle vedro. Škoda, že jsem nastydlý. Pravý požárník provádí výcvik na maximum. Ať je zdravý, nebo není. Krydlíte!
Skvěle, žabičky, úžasné. Jak to vypadá s grilováním, Trevore? Všechno připraveno na večer, Majku. Pěkně si tu volavku opravil. Děkuju. Kapka super lepidla všechno spraví. Ale ne, asi budu potřebovat víc toho lepidla. To bylo skvělé. Tak, Jamesy, teď vyzkoušíme velké žabí finále. Výborně, Jamesy. To bylo opravdu žábo velkolepé. To není fér. Jak to, že je James velká žabí hvězda? Protože si James přečetl všechno o žábách a o tom, jak se pohybují. A strašně dlouho cvičil tanec v těch ploutvích. Je to opravdu těžké. Ha, dokázal bych to mnohem líp než James. Hele, jejda a... Normene, buď prostě rád, že jsi normální žába jako my. Ale já chci být hvězda vystoupení. Aby lidi tleskali mě. Mně. Tak a jdeme na to. Tak dobře, první část ví. Díky, dělala jsem ho já. Tak kdo si se mnou bude hrát moje hry? Já! Cokoliv kromě vyrob mumy. Ale tahle hra se jmenuje Připíchni ocas strašidelné kočce. Necítíte tu taky kous? Můj dům! Můj netopír! To je taková pohoda a klid. Kavárna hoří! Stát! Musíme zavolat požárníka sama! Pip, pip, pip! Pip, pip, pip! Snímaná plocha! Kuchyně je volná! Velitel stanice Steel konečně přestal útočit na karamelová jablíčka. Jo, je právě tady. V kavárně u celé ryby došlo k požáru chřidětské slavnosti. Lehněte si všichni na podlahu! Připlácněte se co nejvíc! Honem, uděláme, co říká Benny! Dveře jsou zablokované a děti uvězněné uvnitř. Elvisy, vezmi hadici, já vezmu páčidlo. Vzduch 100%. Připraven, Elvisy? Připraven, Same! Držte se všichni vzadu! Jeden po druhém, podejte mi ruku a držte se při zemi. Výborně, Mandy, pojď ke mně. Kde jsou Sarah a James? Všechny děti jsou venku, pane, ale držte všechny stranou, dokud ten požár nebude pod kontrolou. V téhle mlze to bude jako hledat jehlu v kupce sena. Bude omezená viditelnost, takže poloviční rychlost a zkusíme nejdřív na západ od Pontypandiovského ostrova. Kam to jedeme, tati? Můžeme jim pomoct najít Toma. Viditelnost je horší, než jsem si myslel. A proud je dost silný.
Lodní motory. Jsem tady, haló, jsem tady, já jsem tady. Radar nic nezaznamenává. Tomu v člun je možná moc malý, aby byl vidět. Mějte všichni nastražené oči i uši. Neslyší mě. Hej, tady jsem. Haló, tady, haló, tady jsem. Kdybych tak zase byl zpátky ve svém vrtulníku. Vítr jde od severovýchodu. Příliv se vrátí za 3 hodiny. Navíc je tu silný mořský proud. Tady. Tady by měl Tom být. A sam hledá tady. Na špatném místě. Na špatném místě? Samé? Slyšíš mě, Samé? Ano, poslouchám tě. Musíš změnit kurz. Tom by měl být na západ od Ponty Pandiova a mnohem dále od břehu. Víš to naprosto jistě, Charlie? Lovím tu ryby už roky. Jsem si tak jistý, jak si jen může každý rybář být. Penny, Bene, slyšeli jste Charlieho? Měníme kurz. Rozumím, Samé. Držte se, děti! Opravdu tam, kde jsi říkal, tati? Doufám, Sáro. Opravdu doufám. Nevím, jak se tu ještě dlouho udržím. Motor? To je loď. Hej! Hej! Jo, vy jste skvělí. Našli jste mě. Tady jsi, Tome. Děkuju vám. Myslel jsem, že tu budu takhle plavat pořád. To musíš poděkovat Charliemu, to on řekl, kde tě najdem. Ahojky! Díky, Charlie. Kdybýt tebe byl, bych pořád ještě ve vodě. Jsi formát. Myslím, že se mi něco dneska přece jen povedlo. Náš táta je nejlepší. Nejskvělejší táta na světě. Z Ponty Pandiovského ostrova byla vystřelena signální světlice. Penny, připrav Neptuna. Elvis je na cestě. Dva, prohledejte ostrov. Já pročešu moře kolem něj. Ano. Mene, odplaval jsi vážně hodně daleko. Pořád mě odnášel proud. Hledají nás na ostrově. Ale my jsme tady. Co? Nic, Penny. Samé, na ostrově nejsou. Nemůžu být daleko. Hledejte dál, já pojedu na sever. Hej! Jsme tady. Víte, tu nezůstaneme, že ne? Kdepak? Ne, když nás Sam a jeho tým hledá, najdou nás. Vidíš? Je tu Ben a Hana, našel jsem je. Jedeme za vámi. Je to moje vina, Samé. Měl jsem zastavit, když mě to rameno začalo bolet. Každý z nás občas přecení své síly, Bene. Ještě štěstí, že jsi měl sebou Hanu. Jsi v pořádku, Hano? Nedokončila jsem to. Tak jeď. Dokonči tu výzvu. Vážně? No, možná bude potřebovat malou pomoc. Do toho, Hano! Letíš jako vítr! Je! Zvládla jsem to, jo! Samozřejmě,
že jsi to zvládla, Hanu. My jsme to věděli, viď? Ano. Tak, zatleskejte nové pontypandiovské vítězce kajakové výzvy Haně! Portami sopra il treno, Tom! Tranquillo, Sam! Normax, guarda! Ha funzionato davvero! Oh, è un vero UFO! UFO! Alieni! Norman! Shh, mi sto nascondendo dagli alieni! Scusa, Sam! Dobbiamo ritornare al centro di salvataggio e aspettare che la bufera sia finita! C'è troppa neve qui fuori! Ho trovato la neve! Fammi scendere qui, Tom! Davvero impressionante! Un alieno è atterrato sul tetto! Mi dispiace tanto, Sam. Così imparo a mettermi uno scatolone sulla testa. Vuoi dire un casco da astronauta, Garrett? già. Venite fuori, le nuvole si stanno diradando. Mi dispiace di averti fatto quello scherzo, James. Non ci avevo creduto, lo so che gli alieni non esistono. Oh, sì che esistono. Uno è venuto a casa mia ieri notte. Davvero? Sì, era un omino verde con 7 occhi, 11 tentacoli, un paio di baffi viola e... Oh! Wow, l'aurora boreale! L'aurora polare! Non è magnifica? Ve lo dico io cos'è veramente magnifico, che Norman non stia dicendo niente. Un piccolo passo per Norman, un passo da gigante per l'umanità. Gol? Zapomeni na fotbal, Normane. Teď dávej pozor na... Kidlo! Oh, mamma mia! Co si to udělal? Moc se vám omlouvám. Uklidím ten nepořádek. Ty vyndej tu salámovou pizzu z pece a odnesi Benovi do přístavu. Dobře, Belo. To není fér. Přijdu o celý zápas kvůli téhle hloupé pizze. Tak a takhle se útočí. No a takhle se brání. Tady už nemáme co dělat. Můžeme jít klidně domů. A takhle se dělají nůžky. Oho, moje záda. Ta pizza voní trochu kouřově. Trochu moc kouřově. Ale ne! Pomoc! Hoří! Hoří! Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Thank you.
Penny, my půjdeme hasit oheň z úpatí kopce. Elvisy a Ellie, vy evakuujete všechny z toho stánku. Vzduch 100%. Jsem rád, že jsou všichni v bezpečí. Když dojde k požáru na svahu, je moc důležité stát pod plameny, protože oheň a kous se velice rychle šíří nahoru. Omlouvám se, požárníku, Samé, omlouvám se, Bélo. Chtěl jsem se tak moc dívat na fotbal, ale měl jsem se soustředit na ty pici. O, rozumím ti, Normane. Nakonec, já mám ráda fotbal stejně jako ty. Opravdu? L'allarme inizia a suonare, Sam sa sempre cosa fare. Se nei guai ti caccerai, sempre Sam tu troverai, su forza chiama Sam.